Tu máme pokračování. Přiznám se, že... Vy nemusíte do milionkrát pak... Ticho, už. Nemusíte to psát 40krát, mě to stačí napsat jednou. Po druhé to byl vtip. Ale všichni hned... Ne, klid už, stop. Halt. Co? Ježiš, tak mě urazili, no bože, tohle myslím řešit nebudu, protože za chvilku přiběhne nový tech a my konečně budeme moc být schopni po těch nepřátelích střílet. Gratuluju, Ferdinande. To tady s tímhle přinucováním, jakoby toho náboženství oficiálního, není, jako je samozřejmě dobrý nápad. Problém je v tu chvíli, že ono to přidá 50% Liberty Desire, jo, takže ono... Ještě mě napadá, já jsem totiž předtím, než jsem začal natáčet, tak jsem tady udělal... Ježíš, tak ale nechte mě domů, víš co? Autary, ticho, teď jsem zrovna o tobě mluvil. Ty jsi jeden z těch. I když jsem to dělal ze srandy, no, očividně, ale... Abych to dopověděl. Ještě předtím, než jsem začal natáčet, tak jsem si tady naklikával... A, máme naklikávali. Naklikával jsem si celé Rakousko, že ho chci. Pod svá křídla. Ještě předtím, než to se budu věnovat tomu náboženství. O! Gip! To jsou velice hezká číslička. Ještě předtím, než se budu věnovat náboženství, tak začnu klikat tyhle. Tyhle budovy. A tady o to, že mám... Jo, počkej. Praha, aha. No, 10 loyalty, jej. No dobrá, ale chtěl jsem říct, že... Tohle je sice super, ale těch 50%, tak aspoň třeba u Poláků zatím, anebo Lituany, to dělat nebudu, ale... Myslím si, že třeba tady u Wolfgastu to udělat můžu. Je hele, jenom 20... Jo, protože těch minusových bodů je tolik, že to zase tak nevadilo, jo, dobře. V tom případě Verden je... Dozvím já se tady nějak, jakého jsou náboženství? Velký bál v Praze, jo. Teoreticky se to dozvím takto. Mimochodem, ta mapa náboženská, když se na to podíváte, jo, to je... Jestli někdo vyhrál s barvička, tady máte ortodoxní lomeno muslimy, katolíci, husité, dobře. Katolíci v Německu... Já to dopovím nejprve. V Německu to vypadá, kdyby se na tu mapu někdo vyzvracel a tady samozřejmě máte ještě anglikánskou církev. Sase, co blázníš? Ale to jsem nechtěl. Zase na druhou stranu, jestli mi Sase dáš nějaký území? A nevypadá to, že by Rakušák převzal iniciativu a šel do něho, takže je, ono se mi to asi vyplo. Já si myslím zase, že to mi ani nebudeš potřebovat tam, ne? A my máme mimochodem muškety, hatch. Vidíte to? My už nemáme nějaký blbý píky. My máme muškety. Už tady nepotřebuje nějaký takový kopí, který je čtyřikrát pomalu vyšší než ty. Ne. Ty, oni mi to snad dají normálně, to území. To je hezké, koho zabírám? Jo. Obchodník umřel. Dáme dalšího obchodníka. No pícháte do sebe navzájem statečně. O tom žádná. Hej, jestli mi to dáš, sas... Wow! Takže Štětín předá Štětín, Stuttgart a Dramburg mně. Nice. Štětín předá Berlin Sasku. 10% válečních reparací, ze 155 dukátů já dostanu 113. Dík. Akorát teď to budu muset kórovat. Ne, Rakušáku, to na mě neskoušaj. Tady, ať mám víc peněz. Třeba. A taky jsem se díval, mimochodem, do Ameriky. Já mám díky tomu přístup k moři, takže já můžu postavit...
Ježíš, no tak to nevadí, že to není moje core, pro boha, no tak jak se ta jmenuje? Jo, to je Štětín zrovna. A já to zrovna kóru, výborně, takže můžu stavět lodě. A díval jsem se do Ameriky a hele, jak to tam vypadá. Wow. Křížová výprava proti Osmanům, jo. Tady teda máme britského kolonistu, ale jinak tady vůbec, ale vůbec nikdo není. Teda krom Indiánů samozřejmě, jo. Saskvonáčové, nebo jak oni se jmenovali, Pohatana. Tady taky někdo je, tady teda Nové Španělsko už a tak dál. Ale mohli bychom udělat teda ty kolonie, po kterých všichni tak šíleně prahli v těch komentářích taky. Je pravda, že už jsem v první kampani měl kolonie, ale teďka spíš mě zajímá... Hej jo, akorát, že pokud se nemýlím, tak Osman je kámoš z Maskovy. Které by do toho má 2000 dluhů skoro. Ne, Turku, já naopak pomůžu Evropanům a ty garantuješ Raguzu, pokud jsem dobře viděl. Ale si mají Rakousko, proč tak geniálně to bylo vymyšlený? Jo. No nicméně... Ježišmarja, ale tak fuck off. Mám to s... Je nás víc, jako jo. O tom žádná. Sasové by do toho nešli, celku pochopitelně. Škoda ta Maskovy. Hele, jo, vlastně, teď mě napadá, ještě předtím, než to... Ještě možná třeba tady bychom mohli říct, hele, Dáne, je to sice roztomilý a Livojny na order, ale... Koukám, že Dán má své vlastní problémy. A to se jmenuje Tuna Sedlák. Hele, nemáme my nějaký nárok na Dány? No, jestli někdo Dánům vyhlásí válku, tak možná bychom je ukecali na to. Teď mě ještě napadá... ...udělat toto. Ale teďka co s těma Osmanama? Jo, chtěl jsem. Jo, 104 tisíc, já jsem viděl 10,4, jsem si říkal, proč tak málo. Ani ne, jo. A oni mají zatracený dobrý generály, čoče, Turci. Ale vypadá to, že to vyhráli. Nemůžu, jo. Protože máme trus. Oni mají šíleně, ty Turci mají nechutně dobrý generál. Dívejte se, 2-3 hvězdičkový. To je... To je Brutus. To je smůla, no. Je to předražený. Ale tak zase bych to mohl využít na to, abych zautočil na Rakušáky já, ale když se na to tak dívám, tak to úplně nevypadá, že bych měl být schopen teďka něco vymýšlet. Možná bych mohl dát dva diplomaty na ty rozčílené země. Takže ti už nejsou mocnost. A já si počkám, jakmile zaberu ten Brunčvik, tak možná zkusíme. Co mi říká, že z tohohle velice rychle vznikne Rusko. Jo, tady byl ten. To tam musím mít já. Klidně.
Ten turek bude vypadat velice nebezpečně. O, Siege Ability plus 15% je velice hezké. Ale teďka mě napadá jiná věc. Co kdybych místo toho, kdybych zautočil na Rusáka? Což já teda teďka nemám. A nebo spíš na Livonian Order. Vy jste vzali vazalizaci, jo. No jestli máš nějaké slušné nároky do Ruska. Jakože nemáš. Máš jenom nároky do dánského území. To mi trochu vadí, ale... Mimochodem, proč se Britové obtěžovali obléhat toto? Jo, a když už jsem mluvil o tom Rusku, hele. Ale má jenom 46 tisíc. Tohle vypadá děsivě. Už nejste pro mě vhodným. No tak, dobře, no tak Rusko. No a dobře, tak asi Osman, no, tak nemám asi moc na výběr. Ti sedláci už zmizeli. Jasně, proč ne? Mám docela brutálně hodně peněz. A co se týká toho kolonialismu, tak, no teda toho kolonizování, tak. Jo, ty lodě. No už jsme to kornuli. Tak budu potřebovat co? Budu potřebovat kolonistu. Tisk. Kde pak? Ingolstadt. To je docela blízko, akorát to teďka obléhají Turci. Tak ten Gutenberg asi neměl úplně dobrou, řekněme, neměl úplně dobrý prostor na to. Ne, Jiskra mi umřel. A zrovna měl. No, tak já jako nehodlám to riskovat, takže... Otokar z pozic 0460, jo. Ty brďo, jako Otakare, nemohl bys taky být trochu pár bodů v té první kategorii a v té poslední? To je masakr ti Turci, ale. To já zatím... se úplně nemám jak měřit. Počkat, co? Jakým způsobem jsme dokázali odhalit Tokio? Ne, Rakušáku. Já myslím, že momentálně jsi v takové pozici, že bys měl držet hubu a modlit se, ať na tebe nevletím taky. Ale můžeme stavět obchodní lodě. A víc nemám námořníků. Ale budu mít dvě obchodní lodě, jej. Můžu postavit toto. Ale... jak to vypadá s tím tiskem? Jasně. No, dostávám to tady poměrně solidním způsobem, tak dobrý. Tak, už máme Brunswick skoro zabraný. Ne. Si přijdeme u toho generála, co? No, on to nebyl úplně špatný. Víš, ten generál byl dvoujezdičkový, hele, to jsem se vůbec nebránil. Dobrá, co pak tady máme dál? Tady máš velice hezké nároky na Lenenburg. Jsi co? Jsi protestant.
Jo. Nemáš mě rád, no. Co se dá dělat? Ale já můžu vlítnout na tebe. Ho? Sasko, ježišmarja, Sase, to by mě hrozně mrzelo, hele. To bude úplně super, to mi vyhovuje. Hele, já zruším tu tvoji garanci a čágo bélo, šílenče. Mám obchodní loď. O, to mě hrozně mrzí. Golden Airu asi je brzo. Tak třeba ty mercenaries. Je tohle, prosím tě, ne, je to jenom Conquest, škoda. Kdo je ještě můj vazal? Ještě někdo tady je, myslím. Nebo ne? Už ne. To počkám na ten diplotech. Dejme tomu, že... To mě netrápí. Tohle je docela děsivý pohled. Skoro si říkám... Já vím, že máme trus, uznávám. Bylo by vhodné, kdyby si Turci nevzali Budapešť a tak dál, ale asi... A tak dál. Ne, nechoď tam. Ježkoj oči, prosím, sejme to někdo, nebo tam musím jít já? Tam budu muset jít já. Já schválně to teďka nebudu kórovat, a to z toho důvodu, abych se co nejrychleji dostal na tu 14. A měl možnost dát toho kolonistu. Defenzivní ideje ovšem doděláme. Tím pádem mám attrition. Public Welfare Act, máme dodělaný Kutnohorský deal. Mám spíš dohodu. Unrest minus 1 a levnější stabilita, super. Beru. Maroš, Kramar. Tak, tady mi skončila trus. Tam jsem stál trochu hloupě a zbytečně. Postřídali jsme ty parchanty. A jdeme to vyřešit rovnou tam. Jo, takže... Rakousko předá Temeš, Šomodejš, Solnok, Bad, Sirmen, Walfsenburg, Slovinsko a Pešť Osmanům. Rakous, takže spolu hraničíme. Rakušané zruší svůj nárok na Severin a Bukurešť. Jo. Jo, vlastně oni tady tohle zabrali, že? Ano. A 28 dukátů zaplatí. Rakušáku ryb. Sakra, kde nám to trus skončí? Už brzo, ne? V říjnu. Tak já hlavně doufám, že do té doby se moje aggressive expansion zmenší ještě. Vůbec by to nebylo špatné. Stack wipe, a to si zabereš sám už. Nebylo by špatný, kdyby to šlo rychlejc. Ale ten diplo dám, a to z toho důvodu, že je přeci jenom lepší to O! No vlastně, Dánové. Fin? Moment. Fin? Ty máš nárok na Fin, jo. Lund. Mhm. Ale ten Finn mi dává více možností a je takovej tak úplně na náhodu. A nebo zase tady bych měl aggressive expansion jenom kous, jenom jako tady na Švédy, Rusy. Vezmeme si pro Lithuany, si vezmeme Goldfingera. Tady předpokládám, to nikomu moc nenaštvalo.
jenom otázka. Co s váma? Koho varovali? Uzbeky, aha, to my nevíme, co to je. To my neznáme takové věci. Tak, tady je to trus. Všem, já toho asi moc nenadělám, protože tady jsou na mě spousta lidí je na mě šíleně naštvaná. Máš docela dost rebelů mimochodem. Sase. Ale vás moc není na to... Počkej, kde je můj? Jo, toto je můj vazal. Máš tady hezké nároky. Jsou to tvoje plnohodnotné nároky? Škoda. Jenže co bych si od těch rakušáků vzal, protože já budu mít agresivní expansion jak svíňa. A já nechci úplně riskovat to, že bych... Jako fakt. Já nechci riskovat koalici proti sobě. Ale zase bych mohl třeba vzít něco tady. A udělat z toho Štýrsko. Lol. Oni prohrajou. Ty jo, rakušáci. Tak jako tohle, kdybych nevyužil... Tak jsem blázen. To když vidím, tak je mi z toho smutno aj. Tohle má být císař HRE, jo. Počkej, ani... Moment, cože to tak rychle zabrali, jo. Šestková pevnost, tak tam schválně dáme toto. Jako to bych byl blázen, kdybych to neudělal. Akorát problém je, že moje aggressive expansion exploduje. Jo, děkuju Poláku. No a teď mi řekněte jednu věc. Že bych vypustil Chorvatsko a... No nelíbí se mi to, vůbec se mi to nelíbí. Ta polská invaze do Rakouska je dobrá, ale to je jako fakt. Tak půjdem sem. Jako ta je dobrá, problém je, že moje... A nebo že bych si vzal třeba něco tady, což by moc třeba moc lidí nenaštvalo, co? No já vím, že nemůžu. Co bych mohl tak vymyslet? Koloň. Jasně. Vyřešíme mu problémy s těma rebelama. Teď je otázka, co s těma rakušama. Rakušákama bych mohl udělat. Tohle je šíleně mnoho, hodně nízkých mínusů na to, abych se toho, abych to chtěl řešit.
Chorvatsko. Mohl bych z tohohle já něco vypustit. Jo. Koukám, že Rakušák se rozhodl mě vytrolit. Kam jdeš? Už mi z toho přišla SMS-ka, čověče. Tak Trier je na tom hodně špatně. Já už vím, co udělám. Já dám Rakušáky jako husity. Bude sranda. Boom náboží... No a jak jakože ne? Kámo, ty si asi neuvědomíš, v jaké situaci seš. No, už to se nefunguje. To bude takzvaná husická Evropa, akorát... Koukám, že husiti už stejně se tady... Ne. To je spíš tím, že to mám zabraný, ale ty čáry už jsou tady dost zmatený teda. To bych chtěl 107 pro... Dobře. Víc ne, jo. Tak počkáme, až zabereme tu pevnost. Tady tuto. Dělám to kvůli koloním. Tak, výborně. Ne, Rakušáku. Nejprve ty, můj drahý. A když se nebudu brát nic od Rakušáku, co kdybych si vzal tady? Tak ne, no. Dobře, já už mlčím. Bychom měli. Trier už je na tom taky velice špatně. A ty přinutíme k tomu náboženství. Vazal asi... Hmm. 35 dukátů, to nemáš něco lepšího? Takže možná ani Rakušáky nepřinutím k náboženství, co? Kafa? Ježišmarja, jaký všichni se naserete, že si vezmu nějakou blbou provincii někde úplně... Ale se kdybych to předal k Polsku třeba. 182%, škoda. Dobrá, takže je to moc na vás. Vídeň. Dobře, ale mohl bych vzít toto. Ani kdybych to předal třeba Litvini. A Polsku? Na to bych mohl využít vlastně toto spíš. To je prostě hodně lidí se naštve. Čau, Turku. Přiznám se, že tohle nechci úplně riskovat. To jsou čísla, která se mi nelíbí. Janov je na tom ještě skvěle furt. A nemusíš děkovat mi, ochranem Rakušáku, jsem ti to vyřešil rebeli. Nemusíš děkovat.
Problém, ale vymýšlím, co s tím. Dobře, hele, mohli by vypustit... No, možná, kdybych tady vzal třeba aspoň jednu provincii. Štětín, jako... Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest. To je asi všude strašně vysoký, co? No, tak já vím, no, tak... Přemýšlím, co s tím. Cože, můžu dělat toto, že jo, tralala. Hele, dobrý, ne? Vezmu to. Boom. Explodovalo by to. Já mám už dvě lodě, sakra. Svatý Jan Nepomucký a svatá Aneška. Víš co, dej mi své peníze. Prachy mi dej. A vypustí... Štýrsko? Ty brďo. Štýrsko by mě určitě mělo tak rádo, že by bylo ochotno se mnou udělat... Maďarsko ne, protože mám Slováky. Chorvati, ti jsou daleko, ale kdybych vypustil Štýrsko, to by mohlo být spojence moje. Což pochopitelně hned musím zrušit toto. Tím pádem naše vztahy by se mohly zlepšit. Já vím, ne Rakušáku. Jako já nevím, právě jsem tě teďka rozbil ve válce. Fakt si myslíš, že je nejlepším způsobem, jak se mi odvděčit za ten mír... Protože jsem byl relativně mírnej, je to, že uděláš... navrť mi to území. O, šmaral, počkej, Lotrinskou na Rakouskou, moment, cože? Jo, tady. Vyřeší to někdo, nebo musím já? Kdyby se mi podařilo je vazalizovat tímto způsobem, tak by to bylo úplně super. Akorát něco mi říká, že toho asi nedocílím. Trus mě zase tak netrápí. Se Saskem navíc ještě. Teď by bylo dobré to propojit, to území, který tady mám. Samozřejmě vtip je v tom, že jak si a tak dále, no. No dobře. Lepší děla, proč ne? Ekonomická základna porovnání se Štýrskem. No já vím, Štýrsko je členem. Zkusíme ovlivňovat a uvidíme. Verden už je v plusu, takže boom, jste... Štyjo, 48% to vyletělo, ale nicméně boom, jste... Husiti. Jo, tak mě urazili, no a co? Teďka mi řekni, už je dávno. Uf.
Jo, uznávám, mě nebudou mít všichni rádi, protože Rakušáci furt budou říkat, vrať mi to, vrať mi to, vrať mi to, vrať mi to. No což já říkám, my. Tyjo, proboha, Dánové, co tam děláte? Bože můj. Dánsko, co se to děje? Tady to nemůžu postavit? Uf. Chudáci Dánové. Jehel. To jsou taky hezká čísla. A vím, že jsem šetřil na tu instituci, ale vzhledem k tomu, kolik vydělávám, si myslím, že to budu mít za chvilku zpátky. Spíš mě zajímá, co se tady sakra děje. Picardie a Provence. Bych teda byl už rád, kdybychom to měli u nás. Běž pryč. 1560 za 2 roky. Trošku tomu pomůžem. Vlastně bych mohl udělat toto, ať mám víc. Ježiš, no tak ztratím prestiž, no a co? Tebe už ale... Juráš první spodě, brat. Verden, Ruhe. Jasně, Štýrsko. Tak, tady už mám... Ještě udělám toto. Poláku. Už můžu integrovat, akorát... Tyjo, 44 ku 37, takže si myslím, že když zaberu Wolfgast, tak už bych mohl zabrat i Poláky. Juráš a Czech people, no vidíš. Ale on je fakt katolík? Ty jsi hlupoň. Proč děláš takové blbosti, sakra? To je hrozný, plus 1 ročně. To u... To nezákonné území, to je... To je fujky docela dost. Ještě mě napadá, kolik je potřeba, kolik je teďka? Proč ne, že? Jej, udělal jsem všechny. Super. Ne? Štýrsko mě naprosto zásadním způsobem miluje. Problém je, že se mi je asi nepodaří vazalizovat. Ale já myslím, že i tak to není špatný pohled. Spíš toto je horší. Tady je taký celý rudý. No už mám tisk. Už bych měl mít tisk. Jasně, prachy se budou hodit. No vidíš, 958 dukátů a mám to.
Tohle je naštěstí nahoru, vlastně bych teoreticky mohl udělat i toto. A víte co, Slováci? Abyste neřekli. No, kdybych neměl 7 ze 6. Verona, jo. Ne, Verena. Ještě, že ne Serena. No bože. O! Oh. Jak jinak? Jak zatraceně jinak? Já myslím, že vám to muselo být jasný, že něco takového přijde. No tady se uzavřel mír, tak co Rakušáci? Lotrinsko bude platit Rakušanům 10% válčních nepra... Oh, oni pro... Rakušáci to přece jenom dali, jo. Mohl bys, prosím tě, politická krize, ztratím stabilitu nebo ztratím 25 legitimacy. Uf. Dobře. Jo, počkej, teď já jsem jim to nabídl, ne, že... Ne, mám přesně přechod. Ale nemám přechod, když jsem pro boha jejich spojenec. Rakušáci si to vyřešili v Grácu a ne tady. Jo, to už si vyřešíš snad sám. Klidně. Tak, můžeme to embracenout. Proč ne? Štětín. Jsi doštětínoval. Tady tohle už konečně, na to nezapomenu, pošlu nakupovat. Ne, Rakušáku, a už je nebavíš s tím, jak mi snižuješ vztahy s ostatníma členama. Člověče, vypadá to, že protestantství tak nějak asi zvítězí. Nevím proč, jo, nevím skutečně proč, ale něco mi říká, že možná Turci se přidají ke katolíkům, to by byla sranda. Tady je Neapol. Ještě jeden tech a můžeme mít kolonistu. Tady to vypadá furt prázdný, tak dobrý. Jenom se bojím Turka, ten je docela nabustěnej. Jo, já to můžu změnit jenom jednou za určitou dobu, co? Ne. No bože, jak ztratím prestiž, no.
Ani malinko, o, jak důvěřujete mi, což je super. To je od vás hezké. Že bych je mohl garantovat. A uvidíme, co z toho bude dál. Uf, ale mi explodoval močák už. Taková zajímavost. Takže právě proto ten zvláštní střih. Jako fakt. No, nejsem s tebou spokojen. Vůbec s tebou, kámo, nejsem spokojen teda, teď, že jsi tam takhle nechal vyklepnout. Je spíš otázka. Co budeme dělat dál? Krom té očividné. Jo, mě vlastně klesla stabilita až takhle. Tady to šetřím, já vím. Proč ne? Spíš mi jde o to... Ta... akce v Americe je jasná. Je zase uklik. Jo, to může být na minimum a mám stejně 0,07, no, tak to je super. Tě je otázka, jestli toto, to je kolik, že? 7 provincií, jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Proč mě to nepřekvapuje? 6. Akorát mi něco říká, že nikdy v životě nemám šanci dát dohromady těch plus 190, pokud mě budou Rakušáci furt oxidovat. Už mám minus 109, jo. Můžu ale možná sežrat třeba Verden. On tady má nároky, to je super. Když se na to podíváte takhle. Jo, to už má jenom jeden. Ale to nevadí. Dobře, mohl bych ještě udělat to, že třeba hele. Ty. Boom. Jo, tím pádem taky zlepším trošku ten vztah a tak dál. Wolfy, ten už to má. A teďka vzhledem... Super. Tady vzhledem k tomuhle, jak je to vysoký... Tak jako stejně nemá cenu cokoliv vymýšlet, co se týká dobývání. Leda, že bych. Jo, koukám, že Rusko si tady kouslo. To je jasný, štyřskou čoče nadrženci by do toho šli, protože mi tak šíleně důvěřujou. Rakousko by do toho celku pochopitelně nešlo, taky protože je minus 2700, to je dobrý. A Švédsko, no a co? Brandenburg by do toho šel, Neapol a Rusové. Rusáku, na jakým seš techu? 12. Když já bych tak strašně chtěl.
Mně by se to tak strašně líbilo. Předpokládám taky, že ty si uděláš nároky semka. Jo, Rakousko varuje Štýrsko. Ha! No se ani nedivím. Tyjo, 1-5-6-0. Bomba. 104. Tady tohle půjde hodně špatně. To bude hodně, hodně špatně zlepšovat. Oj. Turek šel skutečně na stranu katolíků. Jo, a víte, proč mi to, teď se to vědomu? Protože je to tady. Pro blbý je to tady. Ježíš, na to bude křikut, jo. Ale můžu říct, že vás trolím už vyloženě. Ale ti osmani v katolické lize... Tím pádem se tam možná přidají i Rakušáci, Rusové. Ti osmani, to bude největší problém asi, no. Jedna, čtyři. Zkusme. Jan Petr, dobrá. A kdybych konvertoval Lituany. Ty nějaké problémy s HRE vůbec nezajímají. Samozřejmě to zkusit můžu. Mají docela drsnou teda jako... drsnej dluh. 18%, já to risknu. Já vím, vy jste teďka naštvaní. Ale snad to bude dobrý. Najednou dívejte se, plus 200 samozřejmě. Vy máte schválně kolik, kdyby vás chtěl integrovat. 52 jich máte, dobře. No přemýšlím, že bych to dal rychle teď, abych mohl co nejrychleji dělat kolonistu. Protože Britové jsou tady v Kanadě, v Newfoundlandu. A já bych mohl suverénně rovnou vletět do současné Ameriky. A já to udělám. A dáme Expansion Ideas. Jednak protože tady máš kolonistu na začátku, pak obchodník, OK, settleři, super. Fabriky, relations, to taky není špatný, další kolonista. Proč ne? Dobře. Pro vás má docela problémy, se dívám. To Štýrsko, mi by se tak strašně líbilo, ale těch minus 70 jsem mi fujky. 60% jde to nahoru, sakra. Jo, protože mám negativní prestiž, jo. Pane bože, abyste se nezbláznili. Tohle mi přidá trochu prestiže. Tím si pomůžu. Vidíš, a už to kleslo na 50%. O, teď to teda roste, ale... myslím si, že jakmile udělám... jakmile překonvertujem toto, tak by to mohlo být v pohodě.
Tenhle kluk mi v tom taky dobře pomůže. A já bych těch 12 bodudíků mohl zrušit. No vlastně ne, počkám ještě na toho kolonistu. Tyjo, dělte se, ten kluk už se zlepšil o 3 bodíky. Já ho musím pochválit, chtě nechtě. Dělám to nerad, ale musím ho pochválit. Mě tady mezi tím klesne aggressive expansion. Štýrsko, proč ne? Vůbec? Přece jenom potřebuji, víš, kdybys byl mým vazalem, mě by to vůbec nevadilo. We love each other. Prostě se úplně miluje, Maxi. Dívejte se, o 4 body už se zlepšil ten... Tyjo, to je generál jak víno. Si pravda, z tohle nemám úplně prachy, no. Z katolíku se stanou husiti. Takhle to bude lepší. Ne, tak tady samozřejmě už trochu počkám a vlastně mě napadá, že bych mohl developovat. Třeba. No samozřejmě, že stát jsem já. Jako Ludvík 14. forever. Jako co na to chci říct. Tak vám nevím, člověče. Bude to divná válka, ta 30letá válka. Francouzi, Milán, já samozřejmě. Proti Rakousku, Britům, Neapoli, ale hlavně ti Turci, jo. Z těch Turků mám asi největší strach. Nemáš armádu, kámo, mimochodem. A jestli mi chce Sasko vyhlásit válku, já mu samozřejmě držím palce. Já mu v tom bránit nebudu. Dobrá práce, Juráši. Kam tě pošlem? Asi sem. Zikmund Iskra. To jsou taky jména, tyjo. Koukám, že Dánové jedou dost zajímavé věci. Jsi zase v mínusu? Ty jsi šílený. Ekonomická stimulace, proč ne? Můžeme vlastně drillovat. To já budu se ty Poláky zabrat nejdřív. Ano, možná kdyby dal dohromady Wolfgast a Transylvánii, tak mi to taky stačit nebude. Super. Zase kdybych teďka konvertoval možná Poláky. No já tak já vím, no. Když se dívám, že ta barva mezi mnou až Salzburkem není ideální.
Tadam, tadada. To je moc daleko, co? To si děláš srandu. To je všechno příliš daleko. Ne, Wasteland to není. Není to Wasteland. Ale i tak je to příliš daleko. Cože, Britové mají Island. To jsou Španělé. No a chápu, že to je zatraceně daleko. Tady? Taky. Do Ritzy. Asi dál ještě. No je 79, to je paradoxně blíž. Jo. Počkej, fakt? Jo, to je fakt paradoxně blíž než Amerika. OK. Nevím jak, ale beru. Tak to jsem si myslel, že to bude lepší teda. Jo, teda, já jsem říkal Amerika, ale spíš Kanada. Tak jako můžu ti vyhlásit válku jen tak. A můžu si udělat core. To by byl gold, jo. No teda claim. Se docela dost, ale vy máte asi, jo, máte těch 8. To mě štve. Ale mohlo mě to napadnout. Kdy se to prodlouží, ta vzdálenost? Dobře no, tady by to bylo, OK. A kdyby se mi to, mám 425, a kdyby se mi to prodloužilo, tak je to nějakých 600 něco, že? To by mi možná těsně nevyšlo. To je zjistě zase na 50%, sakra. No, nech toho. Když se přece máme rádi, tak toho nech. No, jsem na nulové prestiži, dobrý. Dík. Já už to kleslo. Přeju 190, co? Těch minus 102 je hrozných. A ještě navíc jsem připravil pár šlechticů v Kebuli. Ne.
No, uvidíme. Mohl bych postavit pár transportních lodí, to je pravda. Může postavit tady, to je bomba. Nech. 50, přibyj. Aha, já jich 5 získávám a 5 mi jich přibyde, super. Až mi z toho umřel filozof. Já vás nemám rád. Není tady Colonial Range. To je myslím tady, že? Ale no tak. Ale jo, něco už překonvertoval. Hej, Rakušáku, normálně. Ne. A víš co, abych ti to dokázal, tak já to kornu aj. Abych ti dokázal, že tak tebou pohrdám. A že ti to prostě nedovolím. A kolik jsi mě to snížil? No, minus 126, hej. Už mám 26, tak schválně, půjde to. Já vím, no, nepůjde to. Ale nikde není psaný, že bych jim nemohl vyhlásit jen tak válku. Bych jim mohl jen tak vyhlásit válku, prostě si to zabrat a udělat si z nich třeba vazaly. To bych samozřejmě mohl. A nebo není tady ještě něco na vylepšení Colonial Range? Tady to je. No, já vím, že vazalizaci byste si nevzali. Ne. Co to tady toto? Hungarian separatisti, jo. Myslím, to si běž řešit Turku sám. A mě s tím neobtěžuj. Ještě navíc to nemá ani v ruce muškety. Co, jak to mám chápat, jako? No po tisícovce ty muže tam posílat fakt nebudu. Spekuluji nad tím, že vezmu ty exploration ideas kvůli tomuhle, ale... Víte co, já si to vezmu a nevyjde mi to o nějaký drobný zase. Takže možná tak maximálně můžu třeba toho kolonistu zatím využít na to, že budu developovat Prahu třeba. Jo, to je možnost. On ten Colonial Range se postupně zvyšuje, mám pocit, že? Pamatuju si to dobře. Tyjo, to už je tak dávno, co jsem kolonizoval.
Na 20 let minus 10% morálky, jo, tak to ne. Kavalerie? Jo. Jo, když už jsem v tom, 29. Tak koukám se, že to Sasko se docela i... se jako i rozrůstá na to, jak je malý a nepoužitelný. Já mám military access? Mám. Uznávám. Přece jenom v admin techu jsem hodně napřed. Názor Benátek na mě je alespoň 50, jo. Pardubice alespoň 4. Pak máme Pardubky. Bum, prachy zadarmo. Ježíš, ta Amerika mě sejří, ale... Fňuk. Tady to byl asi úplně stejný případ, že? No a vím, no. O! Oh. Kolik máme inflace? Nula, jo, dobrý. Že? O! Oh. Jo, jasně. Dík. Jo, já mám díky tomu, jo, vlastně dalšího toho, že? Misionáře. Ne, sokrát, on se tak tolik... Přemysl z Wartenberka není tak úžasný generál, jako byl ten předchozí. Ach jo.